Lidi, víte, do dalšího dílu našeho The Elder Scrolls 5 Skyrim s DLCčkem Tanguar. Jsem Lobol, kam minule jsme tam pošli Nangem a hledáme zbytek. Tak uvidíme, co nás čeká. What happened to this place? Everything's been torn down. The whole place looks, well, dead. It's like we're the first to set foot here in centuries. This used to lead into the castle's great hall. Looks like my father had it sealed up. They used to walk through here after evening meals. It was beautiful once. No, tak to bude veselý, tak musíme zjistit, co se stalo. Kytičky! No, kytiček. Do you know how beautiful something can be when it's tended by a master for hundreds of years? She would have hated to see it like this. Wait. Fuhu, nechybí tu plné měsíce, ne? Kde no? Tady se patří. Čím se najít tady ty, ne? No, těma se běží. Další část. Hubičky. Ne, už zase nemůžu chodit. Tak se vyhodíme. Jedno. Já to dělám. To škoda. Drahá surovina. Co máme? Částečný měsíc. Tak jsem. Tady máme nov. Tady ještě musíme se nad ještě jeden kousek. Kde ho najdeme? Kytičky další, houbičky, všechno tu je. Mnoho tu je. Toho. Všechno sbírejte, sbírejte kytičky. A budeme trénovat alchemii. A já našel další kousek. Že tady je jeden, tam nahoře byl druhý. A třetí byl taky pěkně schovaný. Tak jo, to patří kam. Sem ne. Sem to patří. To je ta chodba, je tam. To tam po hlavě, jako vždycky. Že nic neroste. Tak co tam bude? Jsem tam zvědavý. No tak dlouhý načítání tam bude. Hodně dlouhý. Penízky, víno a tajná chodba. Kde? Tady. Never even seen this part of the castle before. Be careful. I don't know what might be around. Co pěkný tu tady je? Postupy hojana, to zase tak pěkný není. Beru to zpátky, není to tu pěkný. Bojím se, že chodí bubáci. To jak máme. Jdeme nahoru. To je ostrější. Co tu je? Smrchta meč. Krátnej. Tak ty nízké to nejsou, ne? Zase tak strašidelný ani nebylo. Jsem se... Jsem se tolik nebál. Se dalo. Oooo! Pojď ty potvoro! Svině jedna!
On si začal. On nic nechtěl udělat, on si začal. Tady asi ne, že jo? Jo, to je její sklep. Co si říkal? Nějaký strašný. Ještě jeden za dveřma. Ne, ale to jsou jen penízky, 4, 6, ulky. Tak jo, jdem dál. Vždycky mačkám shift, to jsem si zvykl na Battlefield. Kdy se mačká shift na běh. Tady. Je zase úplně jiná. Tu další gorgoril. Má spoustu zajímavých věcí u sebe. Rubín. Docela drahý, no, to jsem tu si člověk viděla. Takže jste špatný, to ne. Bůh hodně tlaky. Už dalšího nevidím. OK. Ona vidí všechno. Přece jenom tu něco. Bylo to snad vysvětlené. Brutální skeleton, řekl. Spákat se nedají. Začíná mít pocit, že bloudím. Je tam zapákovou loži, chcete si? Já to říkal. Potvora jedna. A, schytal to. Co má u sebe zajímavého? Jsou nějaký kamínky? On mají vždycky kamínky, nesklamou. Tento páčka ho oživovala. Tak jo, tak jdeme dál. Jo. Už fakt bloudím. Už fakt nevím kudy. Ha? Tak jo, tak jdeme tudy. Další. Dneska dělají tanka. Ty bylo to nějaký podvodní. Se brutální gorgonil. Nic nevidím prakticky. Aha. Jsem taky slepej. To nebylo za tak moc schovat. Či vole. Oh, jo, nesnáším.
Kopni skeletonu tam. Ne. Nebudete po mě střílet, hajzlíci. No to nedovolím. Tak ještě nějaký hápejček. Něco? Ty prděl, kolik jich tu je. Mě utíká hajzl. Nechce si jít se mnou povídat. Nebudem se kamarádi, to je vypadá. Ale bude. Sedne se. Pokoj další. To je fakt hodně, to je. Dlouhá tánc. To člověk okamžitě ztratí. Ta ženská, ta zase někam zmizela. Tady bude boss a já budu bezradný. Já si tady ti ožijou. Kolik jich tu je? Užívají postupně. Pomalu, což přiběhla, konečně. Za tebou, ty vole. Sentinel, ne, toho máš ty. Pešek kolo, nedívej se na něho, se na něj koukne, toho pešek bouchne. To je obyčejný, ten je v pohodě. No, ne v pohodě, ale zase takový problém je. Ten sentinel je hnusný, ho nemám rád. Cože je to? To je monstrum, nechceš, protože se moc nevidí. Vampire Royal Armor. Nee. Prodám. Je to všechno, je tady. Dobrý, tak. No, už můžeme běhat. V světě. Další krokodýl. Takový pocit, že jsme tu špatně. Žádná další cesta tudy nevede. Co mapka? Co vám řekne? No, ta mapka je úplně hovno. 2D mapka, která nám neřekne, jestli nahoru nebo dolů. Nerozděluje mezi patrama nic. Ta mapka je úplně nahovno potom. Se mi ji nemuseli dávat. Hádu se tím dohodili. Taky mě zase taková výhoda. No to se mi nezdá, že jsem se najít neměl. Bych jak dohodil, to bylo tolik. Tady jsme už prošli, že jo. Tak se tu projdeme znova. Jdeme zase kus zpátky. Oho, pořádnej kus. Proč vždycky kam zabloudím? Když jsme přišli tudy sem a teď se dostáváme nahoru zas do té jednosměrky. Nebo to není jednosměrka, kouknu se ještě jednou. Toto je fakt mizerný. Se opět všem omlouvám, protože ty dungy tady jsou udělané strašně špatně. No minimálně strašně nepřehledné. Ta brlouč, z toho vidíme víc. Spíš zlatý stránky, než cokoliv jiného. Jdem se vyspat,
No dotkneš, no. Asi sú obyčajné. To je taký nic. No to sme poradila. Sme blízko. A máme ísť rovne, no. Tak sa tam dostať. Hra moc pekná, moc pekne udelaná. Ale vôbec, vôbec sa mi nelíbí, co tady provedli. S tou mapou, s těma dungama. Úplne zhnojili. Se říct nějak nedá, takže jo. To zhnojený je. Si koukněte, kudy. Takže já to fakt nevím. Rád bych to věděl, ale nevím to. Říká, že jsme blízko. No, blízko. To je taky řada, jak nezaplacit. Celou dobu stoupáme, snažíme se dostat vzhůru. Celou dobu se snažíme dostat vzhůru. Vidíte? Jestli si tady někdo chce asi ulehčit cestu, tak jděte rovnou sem. To zbrojírna. To je zbrojírna je dobrá vždycky. Toto je trapný. Tebe se samo spěchnu, že jsi si tím jistá, ale já tím jistý nejsem. Stáváme se blízko, nejsme daleko. Jak když jsme přišli a tady, tam se dosypat. Tak dostaneme se do tudy. Projdeme. Dům. Konečněme. Jako vždycky. Jsou takový nekonečný domky. To je... Dělám let's play. Kde... Nevím, co mě čeká. Kdyby to byla větší sranda. A ono se v tom člověk stane. Příště slibuju, že si to budu připravovat. Dobrou noc. Pant? Ne, to vypadá jak pant. A vidíte. Tak. Tajná chodba. Moc pěkný. Ty autory dealery tak nesnáším. To není o tom, prostě daj přijít na nějakou hádanku. To je o tom naklikat to všechno. Prostě otestovat všechno. Co to všechno je? Look at all this. She must have spent years collecting these components. What's this thing?
chose de la Tesla, ok. I'm not sure about this circle, but it's obviously something. Black Sugant. Grab. Ach jo, úžasné. Sugant. Toho je tady. Se mi líbí toto místo, moc se mi líbí. No, kdyby nevyhostla ta louč. Koukneme se na bok, co tam je. Pardon. Tak a se vší slávou a myslím, že tento díl s tímhle divným balkónem může pomalu končit. V příštím díle teda rozluzníme hádanku a doufám, že najdeme svitek. Bez dalšího dangu teda. A děkuji za pozornost a zase někdy. Ahoj.